Ahoj, já jsem Dino a vítám tě u dalšího videa. Dnes to bude bombový video a hned se dozvíte proč. Hlavně je to další reakce na rasisty, protože jste si o ní psali, chtěli jste jí, tak je tady. Zároveň se omlouvám za to, že videa nevychází tak často, nevyšlo asi týden. Počasí je špatný, nemám ani tolik času. Samozřejmě já nápady mám jich dost, jenomže teď nemůžu zrealizovat. Taky jsem vám chtěl poděkovat za 3000 odběratelů. To je už myslím, že hezký číslo. Jsou tady i stálí odběratelé, kteří čekají, kdy vydám nový video. Za to vám strašně děkuju. Myslím si, že spolu krásně rosteme. Máme tady video, na který jsem se docela těšil. Když jsem tady tohle video viděl, tak jsem si říkal jakože WTF, měl jsem pusu otevřenou do kořán, jako skoro furt, protože furt jenom mluvím. No, posuďte sami, co v tom videu bude. Tohle video se jmenuje Cigáni versus Bombardér. Proto je to bombový video, jak jsem říkal na začátku, versus Bombardér. Jdem si to pustit. Hey, kámo, ty hraj. K tomu jsem se chtěl trošku vyjádřit, on měl asi hrát cigána, ten kluk, co mu kopl ten míč. Měl asi hrát cigána a mělo to narážet na to, jakože by ho měl úplně v prdeli a odkopl by mu míč někam do prdele. No to je jedno, to nebylo tak strašný, to není to hlavní v tom videu, jo? Zatím je to v pohodě. Ale jdeme dál. Mám pravdě, ty pičo. To nechceš. To machruješ, drž ko do piči, vole. To nechceš. Ty jas pomohl, ty čuráku. Fakt nechceš. Ty mrtka poskače. Takže tady si udějte obrázek na tadyto video. Napište mi do komentářů, co si o to myslíte. A teď se k tomu vyjádřím trošku já. Ten, kdo tohle to vymyslel a kdo tohle to natočil, nekoukal na žádný morální zásady, nedodržoval absolutně nic. A to hlavní, dneska YouTube strašně kouká na to, že řeší násilí ve videích a takovýhle hovna. A pak uvidíte na YouTube tajto. To video není zablokovaný, je tam na něm věkový omezení, ale furt na YouTube je a vy se na něj můžete kouknout. Wow. Kdybych něco takového vydal já, tak mě zablokujou do hodiny. Do hodiny mě zablokujou, daj mi strike, čau. Vůbec to se mnou neřeší. A tady tohle video je tady od roku 2012. No abych se nevyjadřoval jenom k té obecné věci. Týpek si přijde jako největší bombardér, jako Rambo, český hitman, vzbije tam nějaký cigány a jako ani nemluvím o těch cigánech, to oni si udělali akorát ostudu. Já bych je zbil taky, protože přistoupil nějakému takovému debílkovi na to, aby s ním natočili video, jako. Mě by zajímalo by mě, co měli v hlavě ty cigáni, když to video viděli. Že wow, dobrý ty vole, jsme ve videu, jo. Budeme slavný. Jste fakt slavný, udělali jste mi akorát nervy. Takže udělejte si na tadyhle video obrázek sami. Podle mě je to absolutní hovadina, absolutní rasismus. A je to směšný, jak si YouTube vůbec nekontroluje, jak YouTube kouká úplně jinam, než má. Jak si YouTube vůbec nekontroluje to, co tam má. Serem je ten YouTube. Protože mi zablokou úplně všechno. Co nějak trošičku porušuje zásady, trošičku komunitu, blablabla a už na strike. No taky jsem chtěl říct, že bude další reakce, já tady tohle videjko točím, protože se mi prostě chtělo se mi reagovat na tady to, dlouho nevyšlo videjko. Chtěl jsem to vzít trošku z jiného pohledu, chtěl jsem to vzít tak, že tam budou nějaký kratší videjka,
který se zabývají touhletou tematikou, rasismus, který nastřádám, bude jich víc v jednom videu, kde se k ním vyjádřím. Ono to není úplně lehký tady tohleto sehnat, jo, protože jich musí být víc a trvá to. Hodně lidí se mě ptalo, proč nosím tu čepici. Tohle sice není ask, ale ptalo se mě, proč nosím tu čepici. Ono to je prostě jenom taková tradice, jo? Já jsem si jednou vzal do videa a teď nosím pořád do videa, je to docela nepraktický, protože v létě a když je horko a když jsem tady, tak se mi paří hlava. Ale možná to má něco do budoucna, protože když jednou budu plešatej, tak vám to bude úplně jedno, protože budu nosit tu čepici, že jo? Takže já se s váma loučím z tady toho videjka. Doufám, že jste si videjko aspoň trošku užili a uvidíme se u dalšího videjka. Takže čau a měj se krásně.